Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. V těchto dnech se ve státech Evropské unie objevily vzácné případy západonilské horečky a opičí homoru. Zemřeli 4 lidé, včetně jedné české ženy. Tyto případy mají bez jakékoliv pochybnosti souvislost s ilegální migrací. Hnutí SPD dlouhodobě upozorňuje, že s migrační politikou Evropské unie přímo souvisí obrovská zdravotní rizika pro populaci Evropy. Zdravotní rizika s dopředu těžko předvídatelným dopadem. Hnutí SPD jako jediná parlamentní síla jednoznačně odmítá migrační politiku Evropské unie. Co si o tomto tématu myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím sdílejte, aby se lidé dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přijat se vám. Ve všem krásně daří, mějte se hezky a držme spolu.